Ahoj, já jsem Martin Ogo ze Skúčov.cz a dneska mám tady pro vás nachystaný další unboxing a dneska koukneme na koloběžku od Blunt Prodigy S7 7. řadu takzvaně. Tak docela dost se těším na to, protože na obrázku vypadala opravdu fakt pěkně ta koloběžka, takže jsem zvědavý, jak bude vypadat v reálu. Tady je deska. Jo, zapomněl jsem vám ukázat, jak je tam zabalená, ale věřte tomu, že je zabalená dobře. Ty bogo. Ty je brďo, tak to vypadá hodně solidně. Wow. Tak to se těším na rozbalovačku a máme k tomu návod. Návod to je takový klasický, jako vždycky. Jo. Je tam imbus, myslím si, že to je asi šestka. Imbus šestka. Ty brďo. Tak tohle je mocný. Tohle je fakt pěkný. To vypadá hodně dobře. Tak jo, máme rozbalenou koloběžku, jdeme se první kouknout na řídítka. Opravdu fakt vypadá pěkně ta koloběžka. Je to asi jedna z nejhezčích koloběžek. Koukám, že mají backsweep ty řídítka. Řídítka v podstatě vypadají takto, jsou ocelový. Gripy, to jsou klasické Blunt gripy, co vlastně znáte, co prodáváme s plastovými koncovky. Jo, co se týče, tak ty řídítka mají takové hezké výstuhy, to se jim jako fakt povedlo. Pěkné řídítka, vlastně s Prodigy grafikou a tady, já nevím, jestli si to všimnete, jestli to půjde vidět na kameře, tak tady máte takhle jakoby logo, ještě Blunt, takovým jakoby vyražený, nebo já nevím, jak to jakoby nazvat. Myslím si, že fakt pěkný ten styl mají backsweep, takže jako pro ty, kdo ho mají rádi, tak super, já třeba jako backsweep moc jako nemusím. Co se týče objímky, tak objímka je tady tahle taká malinká, je to opravdu jako, aby byla co nejlehčí na dva šrouby, ale je tam vlastně ten zářez je venku, ale máme dostatečně dlouhou vidlici, takže ta vidlice ho zakryje, takže je to jako v pohodě. Tak jo, tady tohle máme k řídítku, koukneme teďka na rozměry. 61 nebo 62 cm a šířka je 54,5 cm. Samozřejmě koukněte spíš na internet, tam to bude, tam budou jakoby přesnější ty rozměry. Tak, jdeme konečně na to hlavní, na tu krásu, tady tuhletu. Ta deska je doopravdy nádherná. Doopravdy nádherná, fakt se povedla, líbí se mi ten styl, jo, když na to kouknete, jak je to prostě postříkaný v uvozovkách, jako jo, ta barva. Je to fakt nádherný, máme to po celý desce, tohle se jim doopravdy povedlo. Fakt klobouk dolů, tohle je opravdu pěkný. Začneme asi u toho nejhezčího, nebo co mi nejvíc zaujalo, je ten krk. Ten krk, když se na něj podíváte, na ty detaily, jak je zúžený, jak je vlastně odlehčený, je samozřejmě z jednoho kusu a je doopravdy nádherný. Jako tohle je fakt dobrý. Je samozřejmě pro integrovaný headsety, jsou tam promyslové ložiska. Když se podíváme na celkovou tu desku, tak samozřejmě má concave, je lehoučka, mají tady vlastně také ty záplaty, ty plastové jako záplaty, aby tam nějaký klučina nestrčil prsty. A vzadu to máme taky takhle, jo, to už je takový standard, co se dělá. Co se týče brzdičky, tak ta brzdička je plastová a má tady vlastně, je chycená z vrchu šroubem a myslím si, že to je na Imbus 5, takže je to dobrý, že to nestrhnete, nebo Imbus 4, teď nevím přesně. Co se týče koleček, tak kolečka jsou 120 mm, jsou to hollow core kolečka, takže jsou odlehčené. Co se týče ložisek, tak myslím si, že tam jsou ABEC 9. Jo, takže takhle vlastně vypadá ta deska. Když koukneme na spodek desky, tak tady vidíme ten svar, který doopravdy zakrývá ty koleničky grajnovací. To byste museli fakt vydřít, abyste se dostali k těm svarům. Jo, takže fakt pěkný. Samozřejmě tady ještě takhle logo Prodigy. Fakt pěkná. Pěkná deska. Koukneme teďka na vidlici. Vidlice je samozřejmě jednodílná, bezzávitová, hliníková vidlice pro IHC kompresní systém. Jo, tady vidíte, jak je to úzký a je tam prostě IHCčko jejich. Jo, takže super, myslím si, že jako paráda, vlezu tam 120, vlastně ty kolečka jsou 120, takže jako super. Jo, tak pojďme kouknout na rozměry teďka. Je nějaký 49,5. Je délka a 12 je šířka, 12 cm a full space je nějakých 35 cm. Tak jo, pojďme si ji složit, zvážíme ji, uděláme drop test a řekneme si ještě pár věcí. Nějakých
4 kila, což jako je, si myslím, že relativně v pohodě. Samozřejmě spíš koukněte na internet, tam máme přesní váhy a můžete to vážit době. Takhle vypadá kloběžka poskládaná, pojďme udělat teda drop test. Myslím si, že super, pohoda, to je trošku stuhá, ale to je možná moc dotažený hlávko. Tak jo, tady máme Prodigy koloběžku, doopravdy vypadá fakt pěkně, líbí se mi ten styl, to je obrovský plus téhle ty koloběžky, je fakt krásná, ale možná co bych tak vyčetl té koloběžky, nebo jako spíš minusy, myslím si, že je až moc odlehčená. Že ten krk je takovej malinký a není to podle mě jen tak pro někoho, že kdo má jakoby trošičku tvrdší dopady, tak si myslím, že pro něho by byla spíš jináčí ta koloběžka. Co se týče teda minusu, to je asi tak jediný, co bych jakoby tak vytkl, jinak jako stylově vypadá dobře, myslím, že i cena je docela hezká, takže určitě doporučuju všem parkovým jezdcům tuhletu koloběžku. Děkuji za sledování tady tohle videa, budu určitě rád, když nám dáte jakýkoliv koment pod tohleto video, třeba názor na tohleto koloběžku, kdo ji má, tak může napsat, tyjo, prostě jak se na ní jezdí. Budu určitě rád za like na tomto videu a za sdílení. Díky moc a uvidíme se u dalšího videa. Čau.